Vítám vás u dalšího týdne s knížkou. Tenhle ten týden s knížkou bude na knížky takový průměrný, takže nebudeme zdržovat a jdeme na to. Jako první tak vám tady ukážu dočtenou knížku, je to opět můj standard klasika jedna dočtená knížka. A je to knížka od Radky Třeštíkové Bábovky. Co se týká tady tahle té knížky, tak knížku vydalo nakladatelství Moto. Byla vydána v roce 2016 v Praze. A má celkem nějakých 328 strány. Co se týká Radky Třeštíkové, tak spisovatelka vypadá takhle. Co o ní můžeme říct, je to, že se narodila v roce 1981. Pochází z Jižní Moravy, ale od svých 19 let bydlí v Praze. Vystudovala právo na právnické fakultě na Karlově univerzitě a 7 let působila ve funkci firemního právníka. Nyní má dvě děti, Elu a Jonatana, a je s nimi, nebo v době, kdy psala tu knížku, tak byla s nimi i na mateřské dovolené. Co se týká tahleté knížky, tak v tahleté knížce máme 12 příběhů. Každý příběh vypráví o jiné ženě, ale příběhy do sebe vzájemně zapadají a jsou vzájemně propleteny, takže knížka je hodně propracovaná. A v podstatě tady se nedá říct ani pořádný obsah, protože je to knížka, která je z běžného života a ty příběhy popisují běžný život člověka. Takže tady se nedá říct ani obsah té knížky jako takový. Nicméně, já jsem z té knížky byla hodně překvapena, protože že by to bylo vyloženě boom, to se říct jako nedá, že by to bylo něco úžasného šíleně. Ale je mi jasné, že přijde doba, kdy se k téhle knižce budu chtít vrátit, protože je opravdu ze života a když je tuhle knížku čtete, tak si kolikrát říkáte, že jsou životní příběhy, které jsou horší než váš životní příběh. A že vlastně to, kde jste teď vy, tak není tak hrozné jako to, kde jsou ty ženy tady. Takže je to vlastně jakoby knížka, která mě pozvedla hodně náladu. Těch 12 příběhů tak je potom následně v celku spojen v jeden příběh, protože se vzájemně propletají. Knížka je vtipná, čte se velmi rychle to ubíhá. Jsou v ní vtipné hlášky, kdy se mi nejvíc zafixovala hlavně jedna, kdy účetní ve firmě na firemním večírku zbalil jinou kolegyni, tak ji vzal s sebou domů a teď se tam chystají na ten samotný akt a teď prohlásí. No, víte, já jsem ještě svoji miloušku nepodved. A tohle, když jako jsem se četla, že on se chystá na sex s ženskou, přitom je ženatý a ještě když jí zahlásí tohleto, tak mě to totálně odrovnalo. Já bych tou ženskou, která to říká, tak já se zbalím a asi fakt nic není v tu chvíli. Ale budíš. Fakt je to tedy komické a je to hodně ze života. Na databázi knih jsem četla právě třeba, že některým lidem to přišlo hodně negativní. Já bych neřekla, že je to negativní. Ano, jsou tam bohužel i ty negativní stránky života, já bych spíš řekla, že to hodně, ale hodně realistické. A hodně reálné. Jediné, co se mi opět potvrdilo, je to, že pokud dva lidi spolu nekomunikují, ať už to manžel, manželka, dcera, matka, otec, syn a podobně, tak vždycky chyba v komunikaci má katastrofální následky. Jinak hodnotím knížku 4 hvězdičkami z 5. Stále tady mám potom rozečtenou knížku Vánoční koleda. Ano, já vím, jsem prostě člověk, který by se za tohle měl stydět.
že nejsem schopná přečíst prostě jednu krátkou malou vánoční koledu, ale já když začnu číst druhou knížku, tak já se prostě začtu do té knížky a já se nemůžu od té druhé odtrhnout. Takže ve vánoční koledě jsem teď aktuálně na straně 64, mám přečtených 57%, snad se brzy dopracuji k tomu konci. V minulém videu jsem vám ukazovala, že mám rozečteného Zaklínače. Ano, Zaklínač je rozečtený, ale jaksi tak nějak jako rozečtený zůstal tam, kde byl v minulém týdnu s knížkou. Takže vám ho jenom tady zmíním, protože začala na mě tlačit knihovna, takže prvotně jsem se musela začít věnovat knížkám z knihovny. Zaklínače mám půjčeného o tom manžel... dá se říct, že jakoby příbuzného. Takže to Zaklínač musí chvíli počkat. Aktuálně mám tady rozečtenou knížku od Dina Jeffries, Krámek s hedvábím. Tahle ta knížka se mě dostala hned od první stránky, protože je to vlastně knížka, která vychází z faktů, z historických událostí, kdy se dostáváme do roku 1952 do Vietnamu, respektive jakoby Indočíny. Co se mi hned na začátku líbilo také je to, že jsem právě přišla na mapu, takže zhruba víme, kde se právě ten daný příběh, který odehrává. A co se mi dál líbí, tak je tady tahleta část Letopočty dějin Vietnamu. Takže tahle knižka za mě teď je aktuální, kterou čtu především prvotně. Následně se chci vrhnout na takovou bichli, která je hodně velká bichle. A uvidím, jestli mě ta bichle bude bavit. Je to knížka od Stefana Anhema, Oběť bez tváře. Má to být nová senzace v žánru severské krimi. Takže uvidíme, co budu říkat na tohletu. A jelikož, jak říkám, mi teče do bod v rámci knihovny, tak se snažím teď prvotně číst knížky z knihovny. Zároveň jsem na minulý týden byla vracet nějaké knížky do knihovny zpátky. A měla jsem tam i rezervaci. A mám tady rezervaci od, jak můžete poznat, už tady Nezba. A je to první knížka ze série z případy Harryho Howla Netopír. Na Harryho Howla jsem zvědavá, protože já jsem se půjčila první čtvrtý díl, ten jsem zatím ještě nečetla, protože mi bylo jasný, že já prostě mám tu potřebu to číst od prvního dílu. Takže jsem se musela prvotně sehnat první, tohle by měl být on, a jsem na tohle ohromně zvědavá. Tady padá. A pak mám tady tři knížky, které jsem si odnesla v rámci bazaru, který byl v knihovně, kdy jedna knížka stála zhruba 5 korun, takže to jsem tam nemohla nechat. Odnesla jsem si jednu knížku od Lenky Lancové, Srdcový kluk. Touhletou knížkou se chce vrátit právě do doby puberty. Ta se mi za puberty strašně líbila, kdy je to vlastně o tom, že holka, která propadne z chemie a má se vlastně na prázdninách učit na opravku, na reparát, takže na tohle jsem ohromně zvědavá. Zase opět začtu. Pak jsem si donesla knížku od Táni Kelové Vasilkové, a to knížku Nataša. Na tohle jsem zvědavá, protože já jsem od Táni Kelové Vasilkové četla pouze jenom jednu knížku. Ta se mi strašně líbila, takže jsem si říkala, že chci zkusit další. Takže máme tohle. No jako poslední jsem si donesla opět román, a to od spisovatele Frederiky Deltové, a to Život té druhé. Takže uvidíme. Nevím tedy, kdy se na ty koupené dostane řada a čas, protože je toho strašně, strašně moc, co toho nevím, už mi to opět mi to zase padá. Prostě nemám dneska levý ruky. Máme to takhle. Tady máte opět zhrnutí klasické knižní hromádky za tenhle ten týden. Určitě mi dejte vědět, pokud jste nějakou knížku z dnešních zmiňovaných četli. A já vám tuhle chvíli děkuji, že jste se na tohle video podívali, a zase nějakého dalšího. Ahoj!